z té bitvy tam. Už se mi stalo párkrát, že se tam někdo přimrdal. No, tak teď je to o něco lepší. Vole, ta vaka taky tam chudák, ten si škube vlasy. To je trojka, ne? On je divizi se čtyřkou, že jo? Ani sem nekoukám, za to, že jo. Jo, jasně, si zaslaví. A ještě zdaná je. Proč nemůžu vyskočit z té konci tabulky, ty vole? Měl bych doprava. Hele, mě tady zůstala viset ta tabulka, já s tom, jo, už, konečně, už. Tebe se nelíbí? No, hlavně jsem si ji nemohl zbavit. Kam jdem, jsme říkali? Doprava. Doprava, jo. Musíme to. Já jsem lehce spanikařil. Kamikaze Air. To je dobrá lodička. Jak ten Fijin? Závratnou rychlostí 20,7 uzle. Už jde. Vole, tak já si tady přibrzdím, aby mi naspotoval víc, vole, než aby něco spotlo mě. On zabrzdí taky, ty vole. Nikolas. Budu muset asi... Já budu muset asi přebít na Hčko. Já svítím. No, něco jsem mu sebral. Už se nám to tady rojí. No, něco se nám tady rejí. Tohle taky máte na obloze takový divný čáry? Ne. Ne? Aplikací. Ne. Aha. Omaha se mi sem točí za šutr, ty vole. To nedělá. To není vodní hezký. Chci vidět tu Omahu do prdele. Bombardéry. Já jsem vypustil letadla, ale... Nějak se nic neděje, ty vole. Torpéďáci. Toho on letí na tebe, to no, a já to tady s tím vrakem nevím. Ne, za mnou mi je poslala. Tady papa. Ty vole, já jí netrefil tu dan tu dejný. Na 7 kilometrů, ty vole, já jsem kus kokota. Do prdele. Kurva, teď se tady srazím z naší, vole. Vole, a mě smázne tamhle Iron Duke. Vaka také se tady řídí. Ne, ty vole! Ani zásah do prdele!
Už to na tebe letí. Kurva. Tak bys mu mohli zapálit, ještě ne? Nabíjej, určitě. Nabíjej. Mám dotaz. Ano. Dotaz. Potřebujeme dva do panu. Já nejdu. No, já mám jenom půjčený. Pajo. Já klidně. A právě. Hrabě nehraje, jak mám. No, tak tam půjde. Jo. A když se jako? Pomůžu přijít nahoru, budeme hledat dál. Jo, kdo to zapalil? Kdo psychicky nevydržel. Tak, já se musím zabývat tady bitevkama. Já mám teda zase utečů. Tak zatím. S čím mi pomůžeš? Mluvím s tím Orionem nebo? Jo, jdu na toho Oriona. User left your channel. Kurva, po mě střílí Dejný tamhle zezadu, ty vole. No dobře, Orion má přednost. Nabíjím. Dáš ho? Měl bych. Dobrý, fajn. Dobrý, bezva. Tak Iron Duke, prosím. Izjaslav se na nás řítí. Dárky jsou úplně na píču, ty vole. Dobře. Kruvá jsem se trochu, že to se stalo na pět dní, to už tady. Já si posílal chlapec. Já si zahraju trošku na vyžírku. Zahraj, prosím tě, potřebuji se mi zbavit. Tamhle je Königsberg. Jo, dobrý, tak vyžer Königsberga, já zkusím tu Izjaslav, ale mám APčka nabitý. Jo, on stojí, to je dobře. Ale to tady... Máme toho... Čekám. To chytím a umru. Tohle další. 6 kousků. Hezky. Vyžírka. 90 tisíc. Já 59 460, ale mám spojence. Ještě jednou. 7 kousek. Hezky ty. Ty vole, tu DDI se netrefil. To se povedlo, musí dát cigáru. No, Já až po bitvě. Pěkný. No, Giulio Cesare. No. Citadelka a je dole. Ja. Nice.
Dvě citadelky. 71 791. Jsem něčím odhalen, ty vole, to znamená, tady musí být letadlovka. Jo, tamhle je vlevo. Jenom jí najít. Kam se vrací letadílka? Někde vzadu. Aha. Tamhle. Citadelka. A je po ní. Dobře, Bretáň. Tak vy, 93 275 damage, 5 citadel. Není tady, Parchant. První. Nice.